všechny ve jménu Pána Ježíše Krista a vítám vás tady na té naší bohoslužbě. S tím, že dnes máme neděli svaté Trojice a já bych chtěl v úvodu tady přečíst text, který se podle mě tady s tím velmi váže. To je text, který je z Markova evangelia z první kapitoly od 9. do 13. verše. Takže Marek 1, 9 až 13. V těch dnech také přišel Ježíš z Nazaretu v Galileji a dal se od Jana pokřtít v Jordáni. A hned, jak Ježíš vystupoval z vody, uviděl Jan, že se najednou otevřela nebe a že Duch Svatý sestupuje dolů jako holubice a zůstává na Ježíšovi. A z nebe se ozval hlas: Ty jsi můj milovaný syn, z tebe se mé srdce raduje. A hned po tom hlasu z nebe vyvedl Duch Svatý Ježíše na poušť do samoty. Ježíš tam byl 40 dní sám a Satan ho sváděl ke hříchu. Byla tam i dravá zvěř, ale přišli andělé a sloužili. Tady ten text o Ježíšově křtu je možná určitým základním zjevením Pána Boha. Zjevením o tom, že najednou jsou tam všichni tři. Je tam Otec, který promlouvá z nebe, je tam Duch Svatý, který se stupuje na Ježíše a zůstává na něm jako holubice, je tam Ježíš. Je to zjevení také o tom, že Otec říká Ježíši, ty jsi můj milovaný syn. Já o tebe stojím, já s tou počítám. C.S. Lewis, když to komentuje, tak říká, Bůh není něčím nebo někým statickým. Nýbrž představuje dynamické, pulzující působení. Život. Takřka něco na způsob dramatu. Je to dokonce něco jako tanec. Otec, Syn a Duch Svatý jeden druhého navzájem vyvyšují, ukazují jeden k druhému. Boží osoby se navzájem velebí, pěstují důvěrné společenství, ukazují na toho druhého, na jeho vyvýšenost, krásu, nádheru. A nás zvou k něčemu podobnému. Pro každou z těch osob trojediného Boha je ta druhá důležitá. Ukazuje na ní, neukazuje sám na sebe, netočí si svůj život kolem sebe. Bůh je ten, který zve do společenství, který žije v společenství. Je to opak toho, co zažíváme ve světě, kde máme každý tendenci zdůrazňovat sám sebe jako toho nejdůležitějšího, prvního a podstatného. Je to opak tady k tomuto, kde najednou je důležitý ten druhý. A proto to funguje. Je to, jako když se setkáme s někým krásným, nádherným, líbí se nám. Snažíme se mu vlichotit, snažíme se o něj pojevit zájem. A snažíme se o to, aby on si všiml nás. Ale ten Bůh tu dělá něco jiného. Už v tom křtu je to vidět. Ježíš neukazuje v tu chvíli na Otce, ale všichni ukazují na toho Syna, na jeho důležitost. Jeho identita je tam potvrzena těmi slovy, toto je můj milovaný Syn. Toho jsem si zamiloval. On je tam určen, protože o něj tam jde. Je tam o to Boží sestoupení mezi nás lidi. A je to něco, co někteří přirovnávají k tanci. Kde při tanci přece nemůžu být soustředěný sám na sebe, musím být soustředěný na ty, se kterými tančím, abych to vytvářel. Přece ten tanec není, že si tam někde já sám něco dělám, ale většinou je to s nějakou partnerkou, nebo možná daleko spíš to, co předvádí trojediný Bůh, je takový jakoby kolový tanec. Kde to závisí na tom, že všichni tři
jsou v jednom rytmu a spolu tančí a všichni tři jsou přitom naprosto stejně důležití. A já myslím, že tohle je něco, z toho chce Pán Bůh udělat s námi ve shromáždění. To nás zve k tomu, aby jsme se s ním setkali a abychom s ním vstoupili do toho tance pomyslného. Abychom s ním šli do toho, že uvidíme jej a skrze něj uvidíme toho vedle sebe. A že se takhle navzájem spolu setkáme. Protože ta trojice je místem setkání, stejně jako ten křest je setkání. Že ten Jan tam vidí všechny ty tři najednou. A vnímá to dohromady. Pojďme dnes do té bohoslužby, do toho, když budeme spolu ještě pokračovat ve chvalách, když budeme naslouchat biblickému textu, pojďme do toho vstoupit, jako do toho, že se jdeme setkat. Jdeme se setkat sami se sebou, jdeme se setkat s Pánem Bohem a jdeme do toho začít tím, že budeme poprosit o to, abychom mohli zažít jeho přítomnost. Pojďme k této prosbě teď povstat a pak budeme pokračovat. Svatý to jediný Bože, děkuji za to, že si smíme společně připomínat tvou dobrotu a blízkost. Že můžeme vidět v písmu, jak ty jednáš Otče vůči synovi, jak syn jedná vůči duchu a jak duch jedná vůči otci i synu. Že můžeme vidět to, že vzájemně odkazujete ke své slávě. Že vzájemně se jeden před druhým unižujete, aby ten druhý vyzněl. A moc, Pane, prosím, abychom se takhle mohli s tebou trojediným Bohem dneska setkat. Byť tomu nerozumíme, byť to nechápeme, byť nevidíme všechny souvislosti, byť žijeme ve svých straších a obavách a těžkostech a nejasnostech každého dne. Dej nám, prosím, se setkat s tebou. Dej nám, Pane, zakusit, že jsi nám blízko, že máš o nás zájem. Prosím, promlouvej k nám skrz tvého ducha. Prosím, promlouvej k nám o věcech, ve kterých žijeme. O nejistotách strašných. A promlouvej k nám, Pane, i o budoucnosti, která je spojená s tebou. Ve jménu tvého Syna, Pána Ježíše Krista, nebeský Otče, o to prosíme. Amen. Bye.
Thank you.
předtím, než se pustíme do Božího slova, tak se pojďme stišit za pomoci slov 19. žalmu 15. verše. Kéž jsou ti příjemná slova mých úst, stejně jako rozjímání mého srdce, Hospodina, má skálu a můj vykupitel. Amen. My jsme před 14 dny mluvili o tom, že to základní v našem životě vychází zevnitř. Zastavili jsme se v kázání nahoře v 6. kapitole Matoušovi, četli jsme těch prvních 6 veršů, kde vlastně mluví Ježíš učeníkům o odměně, která přichází pro to jednání, které je v skrytu. A já bych chtěl dnes navázat vlastně na tato slova dál v té 6. kapitole, kde se mluví o něčem, co podle mě je pro nás důležité. O našich postojích, potřebách, touhách. Kde Ježíš vlastně pokračuje v tom, když vykládá, jak má vypadat učedník, jak vypadá ten, který následuje Ježíše. Jak vypadá ten, který se rozhodl za ním jít. Vykládá to z toho důvodu, že chce tím pozvat na tu cestu životem s ním. Ne jen proto, aby prostě vysvětlil, hele, takhle to je, ale aby vysvětlil, já vás zvu do mého království. A to mé království vypadá takto. A toto jsou znamení, která ho určují. A první z nich je možná otázka, kde je tvůj poklad? Kde je poklad tvého života? A můžeme číst od 19. verše 6. kapitoly Matouše, kde Pán Ježíš říká následující. Matouš 6, 19 až 21. Neukládejte si poklady na zemi, kde je ničí mol a res, a kde je zloděj, jí vykopávají a kjadou. Ukládejte si poklady v nebi, kde je neničí mol ani res, a kde je zloděj, nevykopávají a nekjadou. Neboť kde je tvůj poklad, tam bude i tvé srdce. Ježíš se zde nestaví proti majetku, neříká, ty nesmíš nic mít, ty musíš být chudý, ty musíš tím projít takovýmto způsobem. Nevydává zákaz spoření, nevydává zákaz starání se o malé a drobné věci každého dne. Nepohrdá tím. Není to zákaz toho být prozíravý, činit účelná rozhodnutí. Je to zákaz chamtivosti. Chamtivosti pro lidi, kteří chtějí stále víc. Nestavěj na tom, co nevydrží. Na tom, co může zničit mol a res. Toho té rzy je dokonce, by se to dalo přeložit, že ta res to požírá. Nestavěj na něčem, co jde sežrat. Nestavěj na něčem, co nemá trvanlivost. A podívej se tam, kde to funguje jinak. Podívej, v nebi nejsou ani myši, ani moly, ani záškrtníci. Nic, co by ti to mohlo zničit. Podívej se, jaká je tvá investice do života. Je to investice, která vytrvá? Nebo je to investice, která padne? Možná to souvisí s tou svatou trojicí, kde vidíme, že jeden ukazuje k druhému a ukazují na to, jak ten druhý je pro ně důležitý. Takže přece ta investice do toho druhého přetrvá daleko víc, než investice do mě samotné. Ta investice do druhého má tendenci se násobit a pokračovat někam dál. Znovu to ukazuje, že jde o srdce. A to srdce není nějaké sídlo citu a pocitu.
A v tom biblickém, semickém slova smyslu je to to centrum člověka, odkud vychází myšlení, přemýšlení i cítění. To, kde já jsem opravdu já, to, co mě určuje, to je jedna. Podívej se, člověče, o to to jde. O tom se, v tom se pozná, jak já investuji. Jak investuji do svého života? Jak poznám, kam investuji, to Pán Ježíš potom dál říká, že to rozhazují naše oči. Když budeme číst dál v tom textu, tak od 22. verše je napsáno následující. Světlem těla je oko. Je-li tedy tvé oko čisté, celé tvé tělo bude mít světlo. Je-li však tvé oko špatné, celé tvé tělo bude ve tmě. Jestliže i světlo v tobě je temné, jak velká bude potom tma? Nikdo nemůže sloužit dvěma pánům, nebo jednoho bude nenávidět a druhého milovat. Jednomu se přidá a druhým pohrdne. Nemůžete sloužit Bohu i majetku. Tady ta řeč o tom oku je možná pro nás trochu nesrozumitelná. Zvlášť to spojení s tím majetkem. Tam je to, že Pán Ježíš používá židovský idiom, přirovnání, kterému ti lidé rozumí, kde tehdy, když se mluví o tom dobrém oku, tak se mluví o štědrém člověku. A když se mluví o tom temném oku, tak je to ten chamtivý člověk. A když se na toto podíváme z tohoto úhlu pohledu, tak to najednou všechno drží stále jednu a tu samou myšlenku. Je to stále o tom mém myšlení, o tom, jaký jsem já vevnitř. Jak se projevuji vůči druhému člověku, jak já jednám. To nebeské království přichází člověka změnit, přichází nás vést tomu jednat jinak. Když komentuje tady ten text John Stott, tak tam připomíná to, že to oko je často spojováno se srdcem. Že stále drží jakoby tu myšlenku toho srdce, toho, kam já investuji, jestli je to to mé srdce, jestli je to ten střed mého člověka. Jestli jsem já tím, kdo slouží a pracuje jako toho správného pána. Jeden komentátor McNeil říká, že člověk může pracovat pro dva zaměstnavatele, ale žádný otrok nemůže být ve vlastnictví dvou majitelů. Neboť výhradní vlastnictví a služba na celý úvazek jsou podstatnými znaky otroctví. Nemůžete otročit Bohu i mamonu. Nemůžu být nastavený na obojí dvojí na jednu. Musím se rozhodnout. A ta otázka tu je, koho já volím. Volím světlo nebo tmu? Volím království Boží nebo království tohoto světa? Čemu se já připodobňuji? Kam já sám směřuji? A Pán Ježíš to dál vysvětluje a pokračuje tím a v podstatě se dá říct, že říká, že volba se pozná podle prožitku. Když budeme číst dál v té 6. kapitole, tak tam najdeme, pohleďte na nebeské ptactvo. Nese je, nežne, nesklízí do stodo. Přece je váš nebeský otec živý. Což vy nejste o mnoho cennější? Kdo z vás může o jedinou píť prodloužit svůj život, bude-li se znepokojovat? A o oděv? Proč si děláte starosti? Podívejte se na polní lilie, jak rostou, nepracují, nepředou. Pravím vám, že ani Šalmón v celé nádheře nebyl tak oděn jako jedna z nich. Jestliže tedy Bůh tak obléká polní trávu, která tu dnes je, a zítra bude hozená do pece, neobleče tím spíše i vás, malověrní? Nemějte starost a neříkejte, co budeme jíst, co budeme pít, co si budeme oblékat. Potom všem se schání pohané,
váš nebeský Otec přece ví, že to všechno potřebujete. Nedělejte si tedy starosti o zítře. Zítře bude mít své starosti. Každý den má dost na svém trápení. Pán Ježíš prochází jednotlivé potřeby našeho lidského života. Starost o pokrm, starost o délku života, starost o oděv, starost o to, jak to tady všechno bude vypadat, co já s tím kde udělám, aby to bylo správně a dobře. A zároveň u toho každého říká, jak to Pán Bůh řeší. Radí, hledejte království. Možná bychom to mohli říct, to hledejte, to není nějaké přemýšlejme, kde se vyskytuje a tam utíkejme a něco z toho s tím udělejme. Možná v souvislosti s těch předchozích slov a předchozích výzev to zní, jednejte po způsobu království. Jak jinak ho chcete najít? Jak jinak chcete zakusit to Boží království, než tím, že začnete uvnitř, tím, že sami poznáte, že na to nemáte, jak je v těch blahoslavenstvích, tím, že budete usilovat o tu vyšší spravedlnost, které nám nelze dosáhnout jinak, než spolehnutím na Boží milost, tím, že upřednostím ty druhé víc než sama sebe, což také bez té Boží milosti nejde. Jak jinak chci hledat Boží království? Než se budu učit jednak podle jeho způsobu. Jak jinak chci hledat Boží království, než tím, že budu čekat na to, že Bůh odmění tu mou motivaci, to, co je vevnitř. Možná se to někdy projeví vnějšně, určitě se to projeví vnějšně, určitě se to projeví tím, že si řeknu, co je pro mě důležitější, jestli je to bohoslužba, nebo hokej, nebo koncert, nebo nějaký odpočinek, nebo můžeme si tam doplnit ten seznam je nekonečný. Ale staví tu tady jedno základní prohlášení. Otec ví. Otec ví, že toto všechno potřebujete. Otec ví, že potřebuješ to a to zajištění. Otec s tebou počítá. A proto jej hledej. Protože jestliže to ví, tak ti to dá, jestli je dobrým otcem. To Boží otcovství je radikální výzvou. Staví před nás tu otázku, jestli já hledám ty hodnoty toho království. Staví to přede mě výběr. Jestli si dělám starosti, jestli žiju těmi starostmi, nebo jestli se učím spolehat. A možná pro mě největší ta otázka není tehdy si to uvědomit, když mám úspěch. Když se mi něco podaří. A možná ta základní otázka, když si to můžeme uvědomit, je tehdy, když se nám to nepodaří. Když věci nedopadají podle našich plánů, když neuděláme zkoušku, když se nám nepodaří něco v práci, když se pohádáme s někým nám blízkým, když ta situace prostě nevyjde. Takže tehdy můžu zakusit to, jestli mám hodnotu v tom, že otec o mě ví, že je pro mě tím dobrým otcem, nebo jestli ta má hodnota stojí na tom, že já to všechno zvládnu. Tehdy zjistím tu svou životní situaci. A můžeme to krásně vidět na Ježíši. Ježíš jedná podle toho, že otec o ně ví, poslouchá jej až do oběti. Do toho, že zemře na kříži kvůli nám. Do toho, že tam jde dobrovolně, že nemusí. Že se podřídí v té Getsemanské zahradě, kde
se modlí, ne, má, ale tvá vůle se stane. Že jde na ten kříž. Že řekne těm, kdo ho hledají, já jsem ten, koho hledáte. Že vyzná, kým je před veleknězem, byť by mohl ustoupit, určitě lidsky to uměl. A možná to základní, proč do toho může jít, je to, co znělo v tom úvodu, v tom vyprávění o tom jeho křtu. Ty jsi můj milovaný syn, v tobě jsem našel zalíbení. Ty jsi ten, na kterém záleží, a proto můžeš. Myslím si, že toto je jediná možná motivace pro službu druhým. Proto spolehnout se na to, že stačí, že Otec ví, co je pro tebe dobré. Že ten nebeský Otec i tobě říká, ty jsi můj milovaný syn, dcera. Já s tebou počítám. Chtěl bych končit tou základní otázkou, která se tu k tomu vyskytuje pro to řešení našich investic, pokladů a všeho, čím se zabýváme. Stačí mi jako vodítko pro mé rozhodování, že Otec ví? Je to to základní pro mě? Amen. Kteří tě následují, kteří tě napodobují.
kteří žijí po způsobu tvého království. Moc, Pane, o to prosím. Moc prosím, Pane, o to milost, teď, když budeme společně slavit večeři Páně, když si budeme připomínat dílo tvého Syna, které pro nás vykonal. Dej nám, Pane, je zakusit. Dej nám zažít tu blízkost i to, že ty z nás podrobujeme. Prosím, Pane, o to. Ve jménu tvého Syna, Pána Ježíše Krista. Amen. Oddíl z 2. Korinským z 13. kapitoly, který běžně používáme při požehnání, ale dneska děláme změnu, budu ho číst z jiného překladu, bude to překlad Josefa Kurce. Milí bratři, tím končím svůj dopis, říká apoštol Pavel. Ještě závěrečná povzbuzení. Žijte radostně, pokračujte na dobré cestě. Utěšujte se, buďte svorní. Žijte spolu v míru a pokoji. O tom Bůh pokoje a lásky bude s vámi. Pán Ježíš Kristus vám vždycky dávej svou milost. Bůh Otec vás ustavičně udržuje ve své lásce. A Duch Svatý vám dávej stále podíl na moci, která posvěcuje. To všechno mějte vy všichni. Amen. Amen.